to je zas ráno. Ach jo. Kolem, že už je dobrý den. Ach, ke svému životu mám všechno, co potřebuju. Co to je za trapnej dům? Kdo jsi zač? Co tady děláš? Ty jsi mě neslyšel. Co to je? To je můj dům nádherný. Zajímalo by mě, jaký máš ty. Tak pojď za mnou. Dobrá. Já jdu. Ach jo. Vidíš? Ty bys docela daleko, Koukni ne? se na můj hezký náramek, na můj oblek a pak se podívej na svoje. Koukám, že máš i dobrý sako, jako. Já vím. Hele, tam je nějaký dům, co to je? Koho si myslíš, že to asi je? Nevím. No můj přece. To je úplně obrovský. Já vím. Tak bych i já měl takový bohatství. Stálo to jen pár miliard, ale pro mě to je jako pro tebe kus chleba. Mám tady ještě druhý patro, klidně sem pojď. Z těch čestek, ale mi nic neber, jo. Nerad bych na tebe zavolal FBI, že mi tady nějaký chudák krade Ukaž ty, co máte. Pěkný. Pěkný to máte. Sice jsem tu sám, ale lepší než nic. Jo. Pěkný, hodně, co je tady? Pak ještě já mám rád tak kukísky. Pleničíte si tady koberec. No víte co, tak já půjdu. A nedal byste mi něco? Nedal byste mi něco? Prosím. Tak ne, tak nashledanou. Tak nashledanou. Nashledanou. Tak se příště. Jsem vás už tady nikdy neuviděl. Kdyby zjistil, že jsem ukradl jako... Ha! Škoda, že neví, že jsem ukradl stak diamantů. Tyjo, ten tam má bohatství, to musím nějak získat. Teď už jen trefit do domu nějak. Kolik to je? Tak mám tak bohatství. Jo, slyším máš sen snad. Počkej. Snad. A jo, vlastně když ten tak jsem utratil přece za to druhý patro. Už jsem konečně doma. Utratil jsem za tohle druhý patro, k tomu ještě za tuhle nádhernou skříň. Za tuhle nádhernou skříň. Jako, tady to slovo nemůžu. Počkej, já vím o jiný místnosti, kam by se to mohlo schovat. To je dobrý. Tak. Já si to tu musím poupravit. No a na to, aby jsem mu mohl něco ukrást, budu trochu potřebovat pár věcí. Takže si tady hezky pobereme. Nerad beru do ruky tu hlínu, ale jestli chci mít nádherný domek, když přece přijdou pak ti, jak se to jmenuje, kdo tu hodil ty, co to vůbec je, kdo tu hodil ty slaby dřevěný, fuj, to já nechci, jdu to hodit z útesu. Dýně. Co se s tím stalo? Nebo já to vím. Jsem to všechno napadalo. To se musí nějak vyřešit. A jenom jedním způsobem. Takže hezky si tady vezmeme můj nádherný kovový krumpáč. Těžíme. Slezeme dolů.
počkej. Od kdy tady mám díru pod domem? To je jedno. Tak on to zastavím. Asi si jdu zdřímnout. Zavřu si tu hezky, zamknu si to. Vypadá to tak, že má automatická pec nefunguje. Ach jo. No nic, tak já se sem zatím dám hezky vypíkat. Hezky si sem dáme něco na výpek. Ještě se podívám z dalekohledu. Tak nádherná stmívání. Já ho slyším až sem, to snad není možné. Už spát si jdu trošku zdřímnout. Tak, teď je moje šance. Už se setměla. Musí nějaké jídlo, můžeme jít. Počkej, ještě si musím dát jednu věc. Já zase musím se vlíknout do pyžama. No nic. Tak. Bychom tam mohli jít. A musíme jít rychle a potichej, noc nebude trvat věčně. Tam už je světlo. To bude asi z toho domu. Ne, to se mi jen zdá. To dělá měsíc. Měsíc mi svítí k činu doslova. Tamhle je ta vila. Jak to, že on není v posteli? Ještě proti zlodějům si tady vezmu nějaký ty kraviny. Tak nikdy jako nevíte, co se vám může vyhodit v noci. Ještě si to tu musím vrátit. Já nechci spát s plnýma rukama. Sakra, zamčené. Ty nejsou zamčený. Se mi přijde, jak na mě zavolá policie, to bych nechtěl. FBI všechno mě povolá. To jsem to slyšel. Už jdu spát, všechno snad mám. Dobrou noc. Tady je ten koberec. Ten mi k tomu pomáhá. Beru jen diamanty, ty jsou nejlepší. Kdo by neměl rád diamanty? Tak. Vlastně něco napadlo. Koukám, že tady má nějaký, to by se třeba hodilo. Tady je telefon, ten si vezmu. Teď jsem schovám ze skříně. Jdu spát. Už co to bylo? Že pan stal. Tak ještě sušenky. Jo, dobrý den, ano, můžete mi pohlídat moji, no, jak to říct, nic, jenom v podstatě pohlídáte mi můj dům, chápete, víte, jak je pro mě vzácnej. Jdu si jenom...
Jo, a když tak uvidíte nějakýho chudého člověka, který jde k vám a bude chtít nějaký věc, tak prosím, slibte mi, že mu nic nedáte. No, jasně. Chápeme, jak je to pro vás vzácný, že jste si strašně dlouho setřili, abyste tohle všechno měl. Ano, jste hodně laskav. Děkuju, naslanou. Sakra, mluvím o nějakým sekuriťákovi. Jestli sem přijde... to je on, to je sekuriťák, já ho slyšel. Jo, tak naslanou. Dobrý, bude týden pryč a prý, že můžu tady dělat v podstatě co chci. Já si ten telefon nechám u sebe, kdyby znova začal volat. Tak, co budu dělat? Je teprve 2 odpoledne, ukazují mi hodinky. Tak asi půjdu. To je divný, že tady nemá diamanty. On říkal, že jeho kopači nejím nařídil, aby kopali jenom diamanty. Moje věci to nejsou. Já se jdu podívat ještě zvenku, co tam všechno je, ty kráso. Sakra, ale mně se nechce jíst jenom chleba. Ty jo. To je Pár těch velký. kuřat bychom si mohli vzít. Kolik to asi muselo stát? On říkal, že vždycky jak k němu přijdu, takže prý pár miliard až biliard to muselo stát. A že prý říkal, že to je něco jako pro chudáka Jacka, něco jako dát půlku chleba. Ty jo. Dobrý, neviděl mě. To asi dolů a jdu asi zaklepat na toho chudáka. Počkej, ještě musím dát. Ještě třeba půl staku. Rychle. Co tady děláte? Ne, prosím, ne. Prosím, ne. Au. Běžte, šak, běžte, to je ten chudák. Ty jo. Pomoc. Nechte mě. Mám právo. Říkal, že mám právo. Počkejte. Kudy teď? Tudy. Pane bože, Počkejte. do stíny, jak jsem mrtvej. Počkejte, já vám nechci ublížit. Sakra, to byla kejvka. Jako moc na hezkém místě to nemá, ale ne tak. Rychle. Ty kráso, kam zmizel? To snad někde má osedlaný prase, nebo... Haló, pane. Ty jo, jsem ho nestihl. Mám mě dohnal. Tak musím zase najít cestu zpátky. To bylo vážně osfous. Fuj. Ty nedáš tam vzadu. Dobrý. Takže jestli se vám tohleto video líbilo, tak dejte like. Já vás nenutím, klidně i odběr. Já jsem Terex Player, hledal jsem chudáka, teď je Becky, ten hrál boháče a sekuriťáka. A kdybyste chtěli víc dílů, tak mi, když se může natočit víc. A jak vidíte, i Becky s tím souhlasí. A to je tak nějak asi všechno a tak. Čus! Čus, jste lidi, pozdrav Becky. Čau!